Čus, já vás tady vítám u dalšího Ricka a Mortyho. Dneska tady jsme si měli takový nic extra, prostě takový maličký karmít a vypadá to, kdyby tady právě byl ten zabiják z toho Halloweenu, jak tady stál s tím, s tou baterkou. A jo, baterkou. Prostě nic extra, napsal jsem tam před 20 minutama, pojďte na karmít a přišlo nás tady 5. Jo. A tak na to, že jsem napsal před 20 minutama, že jo. Prostě jen tak z ničeho nic. Přímo v obědový čas. No, začneme s hodnocením. Pájo, chceš nám něco říct o tvý Audině? Má Audina je bílá. Já nevím. A je to moje nový auto, takže o tom ještě moc nevím. Dobře. Tak tady je můj Challenger, který je fakt jako hodně hezký, musíte uznat, že je krásný. Nechtěl jsem měnit barva, takže je v černý. A tady motor, jo, se můžete podívat. A tady Blackwood. Můžeš nám říct něco o tvém autě? Ne. Dobře. Tak to zabil. Tak Tonda, můžeš nám něco říct o tvém autě? Dobře. Mefy? Takže já mám modrýho Vizna a to je všechno. Děkujeme. Tak jo, vy můžete napsat do komentářů, kdo má nejhezčí auto, kdo vyhrál. A my si tady dáme teďka Drag Race na letišti. Teda na letišti, v dokách. A jedna na jednu, tak pomaličku všichni pojedou za mnou, jo? Jeď. Maro, jeď. Rozestupy jak Fefe napřed to. Jakže si o tebe s něčím křídlo. Tak. Tady je zjel NPCčka, takže to jsem tady. Jeď, Pájo. Yes, kámo. Hej, vždycky jeden, tak bude tady, tady na tomhle tom. A druhej, tak může být, no, hnedka vedle. Dobrý, Blackwoodo, musíš couvnout, já chci jít dozadu. Ještě. Bude se začínat tady od toho žebříku prostě, víš co. A pojede se. Vy počkejte tady, jo, tam, já tam jedu, kde to, kde už, se, kde už to bude končit. Pás tam Miláš. Pojede se až tak do semka k tomu. Ale nic si nepotřebuješ označovat, jak je to jenom rovinka, kámo. To trefíš, neboj se. A jo, první pojede Mephi proti Blackwoodovi. Tak jo, hlavně mě potom nestrašte, jo, fakt ale. Nesražte mě, jo? Protože jinak já neřeknu, kdo vyhrál. A můžu to rovnou dívnout potom. Dobrý, a pá to startne. Na třetí zatroubení, jo? Radši fléru hoď. Já ho neslyším vůbec. Radši hoď fléru. Ok. Granát ne, to jsem kapat zase půjdu po hlavě. Aha. No prostě řekni 3, 2, 1 a jakmile vystřelíš fléru, tak oni vyjíždí. Dobrý, už mám fléry. Tak 3, 2, 1, teď! Teďka spadne nějaký to auto. Blackwood vyhrál. Jej. Tak jo, můžete se vrátit zpátky. Tak teďka pojede Pája proti Tondovi. Takže
3, 2, 1, start. Ne, Pájo. Mě nechtěl ztratit. Jenom jsem to táčil, no tak jo, Pájo vyhrál. 3, 2, 1, teď. A vyhrál Tonda. Já vím. Musíš umět starty, Tondo. To byl debated. Tak dobrý, teďka pojedu já proti Pájovi. Ne, ne, kryjak, kryjak. No, budeš tam na konci, budeš se tam to. Jaký kryjak? Kady, já jsem řekl, umlám kady, jak víš to kady. Škoda kodiak. Tak. 3, 2, 1, teď. Jeď! Ne! Kámo, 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 kámo. Tak to si děláš. Ty vole, kámo, já se bálem byl ten vulkánek. Jedna, teď. Ne, mi se to nepovedlo ten start. Os. Počkej, já se chci ještě zkusit. Lalo. Dva, jedna, teď. Ne, kurva. Čau, Pájo. Měj se. Ty pič. Uze. Tak Rick je vítězem Drag Race, takže to je jeden bod za Drag Race. Jupi. Tak. Teďka už dáme závod. A to bude už závod. To bude prostě konečnej. No prostě kamo konec. Závod jenom. A ještě auta, ne? Nebo něco? No však to hnutí uvidí do komentářů. Protože já můžu říct to svoje, že jo? Všichni? Hej, budeme to gumovat a ráno to jsem to gumoval jenom já. Dneska v první zatáč. Kámo! To tady je moje zácpa. Už já mám tak 20 FPS. Kam všude NPCčka volá? To se strašně seká. No, mě... To je strašně. Tak protože je kolik? 8 ráno nebo 9? Kámo, ale mě se bugy PGTáčka. Super, tak mě se to naseklo, ale tím přímo na NPCčka. Kámo, kam zatáčíš NPCčko? To NPCčko zatáčí jak Tomík Pílek. A to je co říct. No ne, asi. Máš stejnou taktiku, Dana, jo? Jo. Kámo, to se seká. Mefy! Babičina Mouka, sponzor pořadu. Mě už opadává zadní nárazem. Chápeš, že kámo ty NPCka jdezí na červenou a blokují mě prostě na schvál tu cestu. Mě to seklo! Dobrý. Kámo to nedá hrát. No. V GTAčku už se prostě nedá závodit, kámo. To už prostě nejde. Ta hra už prostě je tak natolik rozbitá, že už prostě nejde. Aby to odsejpala. Proto je na červenou, to je NPCčko.
jako toho výstřelu. Ale tak my závodíme. Bych tady... Jsi bral tu nejhorší cestu, kterou jsem si vybrat mohl. Kámo, Dané, lepší tu tarce nemohl dát, že? Nemohl, no, to je ta nejlepší, kterou jsem mohl dát. Co je, chtěl jsi jenom dálnici? Do pytle, teďka jsem trošku běl. Chtěl jsi jenom dálnici Blackwoode? No to by fakt bylo skvělý. Pane bože. Os. Kámo, debilní NPC. Dá, nemůžu tady střihnout, prostě že se odkočím. Ne. Tak jsem DNF tím pádem. A že jsem se rozsekal. Vám, že nečítuješ, bude. A já, tak to se prostě rozsekal, takže to se nepočítá, jakože to. Kámo, Mephi Buarč, vole. Počkal jsem. Oh no! Děkuju. Kámo, těším se na NPC. Ty vole, teď jsem mám vyletěl. Kámo, já jsem si, že tady je cesta a to bylo nějaký prostě jenom... A negru. Vin. Hele, ale tady na venkově jako se závodí celkem v pohodě. Fakt bude, co jste udělal. Kámo, já nevím, jestli mám úplně opravdový auto, jo, ale... Dobrý, to nosíš před párou, jo. Pane bože, to zatáčí jak nevím co. Jak Joe. Dobrý. Třetí místo, GG. No, on už je tady, ale... Jo. Však tam byl offroad cesta. Bacha, Dana, ty budu vyjíždět. Já bych řekl, že to mám nejmí rozbitý ze všech. Tak, takhle to stačí. A nic, vypadá to, že Blackwood vyhrál jak Drag Race, tak závod, takže v podstatě vyhrál celý tuning sraz. Další závod už dávat nebudem. Nejde právě. Další závod už dávat nebudem. Ještě napište do komentářů, kdo má podle vás nejhezčí auto. Mějte se hezky, jestli hodně banány a čus.